Dobrý den, vážení diváci. Strakonická televize má pro vás opět aktuální zprávy z našeho regionu. Tentokrát uvidíte tyto reportáže. Podíváme se, jak to v současné době vypadá s neplatiči nájemného v obecních bytech. Ukážeme vám smutný osud krásného páru Sovic Sněžných, o které se nyní stará sokolník Ladislav Naď. A ve sportovním příspěvku se podíváme za příznivci tai chi. Podle aktuálních údajů jsou mezi námi desítky těch, kteří neplatí nájem za obecní bytovou jednotku. Má město vůbec účinný nástroj, jak se proti neplatičům bránit? Dívejte se s námi. Město Strakonice v současné době vlastní 2020 obecních bytů, které spravují technické služby. Podle výsledků kontroly z konce loňského roku má 222 nájemníků vůči technickým službám dluh. Ten se pohybuje v rozpětí od několika málo korun až do 133 tisíc. Neplatičů, kteří dluží více než 5 tisíc korun, je 77. Mezi nimi je i 6 občanů, kteří dluží městu za nájem více než 100 tisíc korun. Ptali jsme se, jestli se skupina neplatičů dá nějak specifikovat. Mnozí by si mysleli, že třeba převládají občané romské národnosti, že neplatí. To teda u nás ve Strakonicích není. Ale jsou to nejenom nezaměstnaní, ale zase říkám, spíš jsou to lidi s pravidelným měsíčním příjmem. Nedá se říct, že by se jednalo jenom o jednu skupinu lidí. Není žádným tajemstvím, že Strakonice nemají dostatek obecních bytů a na každý uvolněný vždy čekají desítky zájemců. Naprostá většina z nich by jistě za střechu nad hlavou řádně platila nájem. Zajímalo nás, jak město postupuje, aby se s neplatiči vypořádalo a případně mohlo takový byt nabídnout jiným občanům. V případě neplatičů začíná to teda upomínkami, jak ze strany technických služeb, pak teda upomíná i naše zastupující právnička paní doktorka Šatavová. Rovněž teda nabízíme splátkový kalendář, ten hlavně teda v případech, pokud víme, že ta rodina je sociálně slabší a když teda není jako žádná domluva, tak dáváme návrhy k soudu na výpovědi z nájmu z bytu. Za poslední 4 roky bylo takto vystěhováno 21 neplatičů. Rozsudky od soudu většinou zní, že jsou bez náhrady nebo přístřeší. V současné době leží u soudu dalších 13 žalob. Pracovníci technických služeb současně upozorňují, že žaloba na zrušení nájmu se podává i v těch případech, kdy je obecní byt pronajat bez souhlasu města. Už 25 let je členem klubu sokolníků Ladislav Naď ze Slaníku u Strakonic. Právě tam má zřízen registrovaný útulek pro handicapované živočichy. Momentálně jeho pomoc potřebují nejvíce 2 sovice sněžné. Proč? To se dozvíte z naší další reportáže. Sokolník Ladislav Naď se ve svém útulku pro handicapované živočichy stará zejména o zraněné dravce, na kterého upozorňují lidé ze širokého okolí. Ptáci jsou pro svérázného sokolníka jeho velkou láskou. O to víc ho znepokojily události, které následovaly poté, co si zakoupil pár sovic sněžných. V srpnu loňského roku přijeli zástupci plzeňské zoo spolu se západočeskými policisty s tím, že si sovice odvezou. Důvodem bylo zjištění, zda se nejedná o dravce, kteří byli ze zoo odcizeni. Krádež těchto sovic nakonec nebyla prokázána a ptáci se po dlouhých 5 měsících vrátili zpět. Zvířata měly do krve olámaný křídla, péra, v křídlech i ve vocasech byly olámaný u některá až o 2/3 a při podrobnější prohlídce později u doktora Holovského jsme zjistili, že ti ptáci měli i krevní podlitiny. Byly ty zvířata ve velmi zuboženém stavu, psychickým i fyzickým. Navíc se u nich objevila vlastnost, kterou do té doby ty ptáci ani jeden z nich neměl, a to je silná agresivita, jak bylo možné vidět. Sokolníka pobouřil způsob vyšetřování policistů, kteří podle jeho slov postupovali neprofesionálně. Kritizoval skutečnost, že mu byla zvířata odebrána i přes jeho protesty a dočasně umístěna v plzeňské zoo. Zdlouhavé vyšetřování a zejména stav, v jakém byly sovice při předání, ho vedly k tomu, že si na postup policie stěžoval. Stížnost putovala i na Ústřední komisi pro ochranu zvířat. V současné době jsou ptáci ve voliéře Ladislava Natě a zotavují se. A jaký bude jejich další osud? Tak já se pokusím je dostat zpět do té výchozí
povahy a vlastně do té jejich původní situace, v které byli před 5 měsíci, kdy my byli svéprávně a na základě bezdůvodného očernění mé osoby odebrány. To znamená, že se pokusím znova, aby to byli ti mazlíčci, kteří byli k možnost vidění na rumpálování nebo na jiných akcích. Je otázka, zda se mi to povede. Hygienická stanice zaregistrovala minulý týden ve Strakonicích už 6. případ černého kašle. Podle pediatra Martina Gregory se každé 3 roky také v našem regionu objevuje větší počet nemocných, a to i přesto, že se proti černému kašli provádí od roku 1958 pravidelné očkování. Nemoc má však slabý průběh a pacienti bývají pod dohledem lékařů bez větších problémů vyléčeni. Černý kašel se přenáší kapénkovým způsobem a postihuje každoročně především děti předškolního věku. Ani dospělí však nejsou výjimkou. Nemoc se projevuje nepříjemnými záchvaty dávivého kašle, jenž oslabuje zejména malé děti. Pacienti se léčí na infekčním oddělení podáváním antibiotik. Městský úřad ve Strakonicích se rozhodl pokračovat v programu revitalizace sídlišť a zaměřit svoji pozornost na lokalitu 1. máje. Změny se budou týkat i plochy pod hvězdou, která se rozšíří o zeleň, prolézačky, lavičky, pískoviště a další prvky. Podle vedoucí odboru rozvoje Pavly Kišperské chtějí úředníci vyslechnout připomínky obyvatel žijících v této lokalitě. Proto město připravuje na úterý 18. února v mateřské škole v Lidické ulici ve Strakonicích od 17 hodin diskusní setkání s občany. Zde mohou obyvatelé vznést své požadavky, námitky a případné návrhy, které by přispěly k budoucí podobě sídliště 1. máje. Lávku na Barvínkově, kterou ve Strakonicích při loňských povodních strhla velká voda, nahradí nová. Město už zadalo projekt na její rekonstrukci, který bude dokončen nejpozději v polovině března. Právě tehdy dojde k podpisu grantové smlouvy o poskytnutí finančních prostředků z fondu FARE pro regionální rozvoj České republiky. Půjde-li vše podle plánu, začne výstavba nové lávky v červnu letošního roku. Předpokládané náklady činí až 3,5 milionu korun. V současné době je vypsáno výběrové řízení i na projekt povodní poškozeného mostu v Ellerově ulici. Několik desítek zájemců o netradiční sport tai chi se schází každý týden ve Strakonickém domě dětí a mládeže. Co to tai chi vlastně je, vám ukáže náš následující příspěvek. 42-letý Jan Šimáček, který dnes tai chi propaguje ve Strakonicích, se s tímto sportovním odvětvím seznámil před 10 roky. Vzpomíná, jak od svého učitele Jana Turnebera, který byl na stáži v Číně, v počátcích doslova na koleně přepisoval skripta s jednotlivými cvičebními figurami, protože tehdy u nás žádná jiná literatura o tai chi k dispozici nebyla. Jaké jsou kořeny tai chi? Kořeny sahají do asi tak poloviny 17. století. Je to bojové umění a Pekingská univerzita přepracovala určitý bojový styl na takový všelidový, navozující relaxaci, uvolnění a odbourávání stresu. Každá lekce tai chi začíná rozcvičkou, pak se procvičují nejdůležitější prvky. Nejdříve chůze, posléze pohyby rukama a nakonec se obě části slaďují a k tomu se ještě přidává správné dýchání. Jednotlivé figury přitom mají velmi zajímavé názvy, například zachycení koňské hřívy, bílý jeřáb roztahuje křídla, oprášení kolene nebo hra na loutnu. Podle Jana Šimáčka se v jeho kurzech tai chi každoročně vystřídá asi 30 zájemců. Co vás přivedlo k tai chi? K tai chi mě přivedly kamarádky, které mi přesvědčily, že je to dobrý na uvolnění. Začal zajímat o reiki a o duchovnu a to jsem se dozvěděl, že se cvičí tai chi, tak cvičím to asi 5 roku a učíme se pracovat s energií. Mě tai chi obohacuje takovým uvolněním a dodáním energie. Je to bezvadné cvičení a na odreagování a na uvolnění a odreagování od stresu. A je to opravdu cvičení takový navozující atmosféru a dodání energie a klidu takový. A co tento relaxační sport dává samotnému cvičiteli Janu Šimáčkovi, který tvrdí, že u tai chi hodlá zůstat až do konce života? A tak mě přináší hlavně takový to sklidnění do života a vlastně setkávání s lidmi, kteří jsou nějak stejně zaměřený a když si vlastně můžeme navzájem pomáhat a obohacovat se v tom cvičení. Vážení diváci, na závěr mám pro vás ještě jednu dobrou zprávu. Základní kámen pro dům klidného stáří, který má stát v Sousedovicích, bude za účasti českobudějovického biskupa položen už v pátek 14. února. A
co uvidíte příští týden? Zajímali jsme se, jak Červený kříž naložil s více než 3 milionovou dotací pro lidi postižené záplavami a co se děje s penězi na povodňovém kontě města. Také se podíváme na situaci kolem plánované výstavby severního dopravního obchvatu, o který Strakonice usilují už desítky let. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky a na viděnou.